Tohle je teda ono, jo. Pane Nováček, tady. Co tam děláte? To víte, časy se změnily a ty finance už tolik nesypou. Píčo. Počkejte, hned jsem u vás. No už jsem u vás, pane Nováček, pojďte. Vy jste přišel řešit tu hypotéku, jo? Normálně všechno probereme. Teď se posaďte zatím, já si vezmu věci a hned jsem u vás. Není to tu žádná sláva, ale tak časy se míní, jo? Dal bych vám vodu, ale to je černost studená. Dáte si aspoň vajíčko? Jo, já půjdu. Naschledanou.